Dobré odpoledne, tak to je dobrý dotaz, ano, fakticky to, o čem se tady dnes bavíme, o ta změna podmínek na trhu, je taky za mým osobním vývojem. Já jsem vlastně odcházel ze svého zaměstnání z toho důvodu, že si myslím, že na tom trhu dochází k velké změně, že se mění ta pravidla hry na několik let dopředu. A tím hlavním faktorem to, co je to, co tady už bylo zmiňováno několikrát, to je ten výnos dluhopisů, kde desetiletka nese prostě těch pár desetin procenta. A to je věc, která opravdu, jak už tady několikrát zaznělo, nezmizí během několika měsíců nebo několika čtvrtletí. A notabene, až se ten dluhopisový trh začne zotavovat, aby ty dluhopisy zase něco rozumného nesly, tak všichni víme, že nejdřív dluhopisoví investoři prodělají nějaké ztráty, že růst výnosů znamená pokles cen. To si samozřejmě institucionální investoři uvědomili velice záhy, když ty výnosy začaly klesat, takže vás můžu ujistit o tom, že dneska portfolio manažeři pojišťoven a penzijních fondů jsou naprosto zoufalí, protože nevědí, kde mají vydělat, byť jenom na náklady. A dneska vydělat prostě 1,5–2% je docela netriviální úkol na konzervativním portfoliu. A privátní investoři ti to v řadě případů bohužel ještě netuší. Já si myslím, že když se zeptáte 10 privátních investorů, kteří drží fond státních dluhopisů, a možná mezi vámi jsou i takoví, kteří máte nějaký fond státních dluhopisů, jaký je jejich očekávaný výnos ode dneška na další 3 roky. To by mě zajímalo, jaká čísla budou padat, ale jsem přesvědčený o tom, že budou padat čísla, která budou nějakou extrapolací toho stavu za poslední leta, že budou padat čísla jako 4%, 5% a tak podobně. Pokud máte fond státních dluhopisů ve svém portfoliu, váš očekávaný výnos je okolo minus 2–3% ročně. A ten důvod je úplně prostý, protože v tom portfoliu není nakoupený v podstatě žádný výnos a všechno s prominutím sežerou poplatky a dostanou vás do záporného výnosu. Nula u fondů státních dluhopisů je dneska celkem unikátní úspěch. Takže to těch 200 miliard investorů dneska vůbec netuší. Jak už jsem tady řekl, nemá to jednoduché a krátkodobé řešení.